sama tak o sobě ze skromnosti nikdy nemluví. Vynikající cukrářka a makronková královna. To je Míša Landová. Má ráda z kořice, vanilky i čokolády a nesnáší puding. Když se peče s nadšením a láskou, tak to jde skoro samo. Máte recept? Mám ke fialovou pleňu, protože mám ráda, když je to bude chytán, takže jsme vláčeni, když to prostě není chytný. Janě je 25 let a žije i pracuje v Horních Dubňanech na Znojimsku. Její rodina vlastní velkou farmu, kde Jana působí jako zootechnik a agronom. Na svou kefírovou bublaninu si přivezla domácí hrnky z vlastní zahrady. Mm-hmm.